hodně toho vidíme. Co by napadlo, že v Turecku na letišti budou turecký záchody? Když už jsme v tom Turecku na chvíli, tak si dáme pravý turecký kebab. Chceš říct do videa, co se stalo? Nebo seš tak nasranej? No, klidně. Dívej, jo? Jo, extrémní Borec se mě díval do očí a nechtěl mě dát prachy zpátky. Prej mám zavolat policii. Klidně bych ho zavolal, kdyby mě za 10 minut neletěl let. Čtyřikrát kuře navíc. Nedostali jsme žádný kuře navíc, mám jenom velký hovězí, chtěl jsem velký hovězí, mám tady za 60 lir kuře navíc. Pak mám navíc celý kebab za 120 lir turecký, jo? Nemám žádný kebab navíc. Takhle jsem se mu čuměl do očí, Borec mi hal do očí. Ukradli mi dohromady, bych si dovolil tvrdit jako tak 200 lir krát 1,15, 200 korun minus. Nikdy nechoďte do tady toho. Tady toho, tam nechoďte. Fakt jsem nasraný, fakt mě to nasralo, takhle jsem si to nepředstavoval. Turci. Tak a radši rychle jdem. Já tady teď stojím u gejtu a Tom šel za ním a to vyhádat. Ho strašně nasralo, že ho podvedli. Takže já jsem tady teď v totálním stresu, co se bude dít. A jestli odletíme. A co jsi jim řekl? Prostě jsem byl tak strašně nezlomnej, že jsem si vyhádal ještě jeden kebab. Ale vyhodím ho, protože jim nevěřím a myslím si, že do něho plivli. Protože jsem byl tak nasraný a tak zlej, že jim nevěřím ani slovo, že by mi dali čistý kebab. Takže můžete mi vyhodit, tak vyhodím. Takže nic z toho nemáme. Takže to bylo celý úplně k ničemu. Jakože já nevím, jestli tam prostě jakože na něco, jestli tam něco poznáš, jako, že do toho plivli. Je, teď nám to berou. Plivnutý kebab. Oproti Londýnku. To je krásná koupelna. A žehlit nebudu. Nádhera. Tam je moře, tady jsou mrakodrapy a tam je bazén, pane bože. Tak, outfit číslo 1. Zakryla jsem ramena, zakryla jsem kolena, ale zůstala jsem ve svém stylu, takže já myslím, že dobrý. Je, to je hezký. Prostřed obchoďáku. To je dobrý. A to nás možná nalákají. Tam má syna. Aha, takže je to pro děti, jo. Teď jsme v Carrefouru, celá strana mysli, celá teď čaju. A proč tady mají ve skleníku listy?
Co to je? Mají tady brutálně levný ryby. Tady máš 54 korun za kilo tady těchto ryb. Tam máš 60 korun white snapper, tady máš 40 korun za guru fukan. Tak to je hodně hustý. Jaj, tak ale proč to mělo díru? To bylo na mě nastražený. To ani nezaberu, jak je to velký. Za nějakých 120 korun, to se fakt vyplatí. Milu 7upy a tady bez cukru, jenom za 12 korun plechovečka. No nekup to. Chceme se podívat, za kolik tu mají vajíčka. Počítej. Kolik je 18 krát 6? 60 plus 48, 108. 108, 35 korun za 10 vajíček. Ty jo, takže tady ten pytlík vajíček je levnější. Takže si asi domů přivezeme vajíčka. Jo. Krásný humus. Za 6 korun. Krásné placky. Za 6 korun. Jo. Všechny. Všechny za 6 korun. Takhle čerstvý, krásný. Tam se vezou. A pak jsou tady. Nejlepší věc. Nejlepší. Je to nadýchaný a výtečný. Tady máme opět ženskou diskriminaci. Humus za 10,30, což je 60 korun. 400 gramů humusu. A 5 nebo kolik tady těch placek tlustých, krásných, čerstvých, nadýchaných? Ale čerstvých. Čerstvých. Za 6 korun, ty vole. Jedno nebo všechny? Všechny. Všechny? Všechny. Ty vole, dobrý. A jdem piknikovat tady hezky u skoro dálnice. Ale je to hezký i tak. Vše. A jo. Tak. Můžu teda, jo? Ať ti nespadnou brýle. Před tím pánem. To ne. Říkáš, že to takhle dál. To mě zavřou. To má před pánem. Máš tam mouku? Trochu. Ale jinak humus je strašně dobrý a toto je taky moc dobrý. To je nejhnusnější socha, co jsem kdy viděla. Dali jsme si jahodovej a mangovej frišťus. Chudinko malinko. Nedostatek spánku. Šumte na to, tady si můžete koupit celý aloe vera list. Se boží, za kolik máme avokádo? 60 korun za kilo. To je dost dobrý. Hello. Mohla jsem si dát k večeři úplně cokoliv, ale já mám strašnou chuť na pytlíkovou polívku, na ty čínský nudle, co se zalijou. Takže jedu teď zhánět nějakou mističku, nejlíp co nejvíc levnou a plastovou, abych ji tady mohla nechat a vyhodit. A pak jdu pro tu polívku. Takových dobrot a já potřebuju toto. Tak, nějakých 40 korun. Nádhera. To se bude hodit i na naše stanovací road tripy. Tady mám teda i s kelímkem. Ale to se nevyplatí. Jsme tady 11 dnů. Mně se vyplatí miska a samostatný nudla. Vátáčím. Holíček. Kam jsme? Ty holíček. The fuck, co to je? Potravín! What the fuck? To je ty vlogový slangy nějak, ty vole, nechápu ještě. No nic, tak jsem to udělat, jo? Absolutně nepotřebná miska. Hej! Tak to říká všechno. A ti to baví. A navíc tu skvělou misku jsem mi ukázala.
Ježišmarja, dokonce. Celý tento nákup nás stál 90,6 ria. No. To je taky nepodstatný, musíš vyšvihnout ty pecky. No to počkej, ne. Jako to nebude celý to video, jenom tady o našem nákupu. A to je důležitý, ty vole, to byl dobrý nákup totiž. Nějakých 540 korun a máme toho strašně moc. Toto je celé kuře. Toto je neuvěřitelný díl prostě na arabském chlebu. Čerstvý chleba upečený. Já to chápu, já to musím ukázat znovu, jako jo. Ale prostě, jako to má minimálně tak jako třeba 400 gramů, fakt to těžký. A stojí to 6 korun. Ty to asi nemůžu se mluvit takhle. Tak tady má zapřát sučínskou polívku, to stává tak. Já se do toho taky zapojím, to by to nejde. Půl kila humusu za 12 triáru, takže 72 korun, moc dobrý ten humus. Manga, to nebyl zas takovej díl, jako úplně upřímně manga nebyl zas takovej díl. Za kilo chcou 66 korun, no máme něco málo přes kilo. A to je dobrý, u nás je mango za 30. No fakci, jako jo, jedno. Ale není to zas jedno. Tak dobrý. Ale jako co je bomba, tak ty vole, tady ty hrozny. Nejen, že jsou bezpeckový, ale za kilo chcou nějakých jako 15 korun. 16 korun, což je jako in fucking sane, to byl fakt jako deal. Toto je úplně nepotřebný 7-up. Hej, to je tašky zadarmo, pak my se snažíme s papírovými taškama, které jsou úplně na tady dají 4 tašky, ne. Toto mám moc rád, to jsem si vždycky kupoval. Ne, to vůbec neznáme, to budeme first impression. Jo, já. Jsou to datle obalený v čokoládě a místo pecičky uvnitř mají mandličku. Fakt dobrá věc, doporučuji. Ale bacha, paprika jo, paprika, ta teď v Česku, na to jsou všechny vtipky. Fakt to byly dobrý vtipky, tak to máme. To je za obě? Za obě papriky. Máme 10 korun za dvě papriky, jo. Jo, budeme se měsit pro papriky. Já si otevřu obchod v Česku s paprikama a vajíčkama. Co je ještě lepší, tak jsou rajčata. Rajčata tady stojí, to je dobrý, to je fakt dobrý. 9 korun za kilo, tady naše 4 rajčata jsou zadarmo de facto. Takže jako já si myslím, že nákup topu. Nevím, proč se tady snažíme šetřit. Po tom, co mě ty vole okradli v Turecku na letišti. Takže tak no. Hotovo. Tak, jdeme na hostinu. Přisuň si křeslo. Krásná, ale už jsem bez lžičky. A teď jsem nám takhle vytvořila provizorní jídelnu s nádherným výhledem, že? Už si kráčí jeden chlap a tři ženy. Je to tu zas? Tentokrát dokonce můžou jít všechny vedle něho. To je výhra. Vydali jsme se na pláž. Jsme si našli moc hezkou pláž, ale nenechají mě tady v plavkách. Člověk si pro mě ztrácí význam, že? Takže, jde to slyšet? Co já vím? Chceš křičet? Proč mám oblečení v moři? Není to to, že bych byla pošahaná a koupala se dobrovolně oblečená. Ale nemám to na výběr. Mají to skvělé pravidlo, že na veřejných plážích nemůžete mít bikiny. Nemám co k tomu víc říct. To jich to zahodno. Ale jinak je to tu fajn. Za 60 korun na den dostanete tady jeden přístřešek, kde vám donesou židle, stůl. Není tady moc lidí, je tu klídek. Až na ty oblečky, super. Tak co ty? To není vidět, to musím. Ne, podle mě jo. Nejsem líný, nebudu se zvedat. Jestli je to teda vidět, jakože není, staň. Ne. Nemůže být vidět. Všechno je vidět. Tak chceš být můj kameraman nebo ne? Já jsem tvůj kameraman. Se snaž. Snažím. Tě nevyhodím. No. Tady jsem. Tady jsem. Co? Mluví na mě někdo? Můžete vidět, jak krásně jsem to vymyslela, jo? Opaluju se. Dala jsem si na plavky tady triko, takže jako nic mě není vidět, ale je mě jak takž příjemný, jak štěž. Byla jsem teď v moři, moc krásně jsem si zaplavala, dokonce i tady v těch hadrech, sice mě trochu omezovali, ale jinak dobrý a bylo to skvělý tak.
takže musíte být akorát vynalézaví. Chtěla jsem vám říct, že mě zase došlo, že je to všechno o mindsetu. Já jsem strašně šťastná, že jsem tady, že jsem někde, kde je teplo a sluníčko. A vůbec mě nevadí, že na sobě musím nosit mokrý tričko a plavat v něm. Vůbec mě nevadí, že tady musím chodit zahalená. I tak si to strašně užívám a jsem za to moc vděčná. Teď jsem vám chtěla říct, že to není o tom, že musíte mít všechno dokonalý, abyste byli šťastní, ale je to, jak jste nastavení. Den druhý, zase piknikujeme na trávě, tentokrát je večer, jsme tady mezi mrakodrapama, gorila. Na krásné čisté travičce. Tady jsem zakopla, tady se to stalo, protože jsem čuměla do restaurace a urvala se mi moje oblíbená botečka, kterou mám už tak dlouho z Itálie a teď nemám. Ne. Teď jsi bosa a ještě, že je tady všude tak čisto. Co budu dělat? Oh. Och jo. Jsme se konečně dostali do značkového obchoďáku. Ten tady jde s igelitkou. Věcnou od humusu tady. Špinavou. A já tady šlapu s nohou, kterou můžu posouvat po zemi akorát. Ale nevadí, Dolce Gabbana, Armani to spraví. Vyřešili jsme to. Ach jo. Ono hlavu. Ne! Rychleji. Rychleji. Aspoň, že v našem krásném hotelu máme čistou žulu. Poté se jde úplně samo. Tady boží. Teď jsme si zabrali lehátka, donesli jsme si tam jídlo. Takovým nádherným výhledem. Stínek. Nebo si můžete jít sednout sem.